Farbe. Hier ist doch wohl nicht. Ja, ich bin okay. No, das ist der. Tak si ho hlídá. A tě je. A jak ten malinký ale utekl. Ale tady spále. Jsou ještě taky pídí. No, asi tam ten je nejmenší. Tam je ten, že? No. Ten rohlík. Kamaráde, jak se jmenuješ?